zdravím u svého nového videa a konečně už je tady zase nové video. Já se vám omlouvám, měla jsem prodlevu, já jsem teď byla fakt v takovém presu stresu a potřeba jsem vyřídit strašně spoustu věcí, co se týče školy, co se týče bytu, co se týče nové pracovny a všeho možného, fakt bylo toho na mě hodně. A neměla jsem moc náladu, ale už jsem zase zpátky a vítám vás, takže jsem úplně ráda. Ano, přítel mi tu nechal ještě pozdrav, takže musím jít uklidit. No, ale co nás teda čeká? Já vám to takhle zhrnu. Co nás bude čekat? Já vím, že vypadám trošičku jak bludka, se omlouvám, ale dala jsem si olej na vlasy. Umyju si je potom, takže budu vypadat trošku k světu. No, ale co teda nás čeká? Já vám to teda povím. A čeká nás cvičení, zdravé jídlo, jako vždycky samozřejmě, ano, upadl mi na head. Ale taky nová pracovna, taky spoustu nových aktivit a taky vám povím úplně spoustu info o své škole, jak to teda všechno prožívám a tak. Takže bude určitě sranda. Víte, jak já to všechno se snažím brát s humorem. No, ale teda jdeme na to. Půjdu si dělat snídaní a za chvilku přijde se na návštěvu. Tady už mám snídaní a mám teda lososa, rostlinnou pomazánku a vajíčko. A mám tady zeleninku, takže já si jdu napchat a potom půjdem cvičit a ještě musím do obchodu. Jako vždycky do obchodu, jo. Tak, my už jsme oblečení, segra byla na kafičko a půjdeme do obchodu. Jenom pro pár věcí, takže vám to pak ukážu, nebojte. Tak, ale mám takovýhle outfitěk, jenom rychle. Jsem to tak rychle nahodila a budem vyrážet, já si ještě dám kafičko, jsem se udělala druhé, přítel mi udělal, už je z hůru, božetko má bolavé záda, ale pojede se mnou, takže vyrážíme. Tak, my jsme koupili žarovku, abych měla denní světlo tady, protože když se kouknete, tak už se nám to tady pomalu rysuje. Už to tady tak máme, tady zatím je prádlo na žehlení, ale už to máme tak všelijak. Tak už to takhle máme tady, ještě to tu bude samozřejmě jiné, ale ještě dneska s váma i něco tady ještě doladíme. A jdem teda vyzkoušet žarovku. Náč, mačku? Jo! Tak ano, to je přesně to světlo, co jsem potřebovala. Aha, super, ukáž. Já potřebuju barvičky, červená. No moc to nejde vidět na tom videu. Jo, ale jde. Zelená. Modlá. A tam to jde i jako nějak nastavit. Tak, sluníčka, my jsme byli na tom nákupu a teda počkat, jo, tady máme vajíčka, já jsem byla v Kauflandu, jsme byli ještě. A koupila jsem zelí ve skle, to je nejlepší, ještě okurky, protože na omačku. No, ale koupili jsme tady tuhletu zbraň, tahnou pistol jsme koupili, protože jsem koupila tady, jsme koupili tady tenhle ten krásný takový světelný řetěz. A uvažuju, že to právě dám tady, kolem toho rámu, to tak jako ojedu. A uvidíme, jak to ještě uděláme, no, takže tak, ale je to pěkné. No, potom jsme koupili kamínky k těm trávám. Tady jsem ještě koupila jeden, květinač, vázu jsem koupila ještě jednu. Tu, co mám tady, tak tu samou. A ještě teda jedny podložky jsme koupili, protože byly potřeba, aby se právě vešly sem, aby to bylo větší, přesto posune. A potom jsme koupili tady tuhletu sadu vlastně na držení, protože jsme potřebovali, to jsou háčky, aby jsme to tady měli pěkné, abychom, a hlavně ještě do toho teda ty tuby. Takže tohle jsme takhle koupili a uvidíte potom ještě, co s tím budeme dělat. Tak, no a nakonec přišla návštěva, takže já jenom dělám večeři.
Oni trošku popíjejí po připadku, já mám kafe, zero kolu a barou s vodou, takže GF Fitness Lifestyle. Tak, ale já teda udělám jenom ty nějaké placky, jak jste viděli, zamíchala jsem to dohromady, je to úplně pecička. A potom si určitě půjdem lehnout, takže dneska akorát jsem stihla dřepy, nestihla jsem vám toho moc natočit, aspoň něco z dneška, budete to mít ze 3 dnů, takže se nemusíte bát, že byste něco přišli. A jdeme na to, já jdu vařit a pak spát a zítra si ukážeme konečně tu pracovnu pořádně a něco tam předěláme, bude to super. Dalšího dne a já jsem teda teďka tady venku, venčíme se a nebojte, určitě už půjdeme něco dělat, my jsme se šli projít do Teska, protože přítel potřeboval něco do cigarka, on kouří takovou tu vapo, takové to no, hrozné, prostě hrozné. Tak já vás zdravím z dalšího klipu, z dalšího dne teda, u dalšího klipu, z dalšího dne. Jo, jsem úplně gangsta a hlavně jsme se šli vyvenčit, šli jsme s přítelem do Teska koupit něco do cigárka, protože jsme, on kouří, takže to prostě bez toho by to nešlo, že jo? Ne, tak jsme se šli aspoň projít, já teda aspoň takhle, ale půjdeme i odpoledne se projít, protože budu cvičit, nemusíte se bát. Tak, my jsme doma, já jsem si dala tu tyčinku, to jsem zblajzla jak nic teda, ale já jsem si dala jenom tak kraťasy, protože budu celý den dělat ty dřepy, pořádně vždycky tak po 50 dělám, protože mě pak bolí kolena, ale jako pohodě, nějak to nepřetěžuju právě, takže super. A věřím, že to vyzvu dneska dodělám, věřím v to, protože já to vím, že to zvládnu. Tak a vlastně to vyzva z Lady Lab. Oni jsou úplně parádní a teď někdo zvoní, to bude mamka, jo! Sluníčka mi přivezla mamka a ona je právě z Penny a ona je se sojovým emulgátorem čokolády, takže vlastně je jakoby vegánská, ale není to jako 100%, ale je to úplně prostě pecka. Tak jdem na to. Jdeme na to, vytáhli jsme pistol a jdem si teda udělat dekoraci. A teda jsme na to zvědaví, takže bude sranda.
jsme nakupili. Nakupili jsme úplně spoustu věcí, které vám ukážu a s váma je aj rozbalím a všechno, nemusíte se bát. Já vím, že je ten vlog takový trošičku, já jsem to udělala takový jako fitness deníček, ale zítra konečně budeme pořádně vařit. Sice nebudeme cvičit, dneska jsem dělala vlastně zatím 250 dřepů jsem dneska udělala do té výzvy, protože to potřebuju dodělat a udělám ještě 150 a mám už 1000 dřepů za celý týden, takže úplně pecka. A věřím, že to zvládnu, takže bude jenom maličko. No, mám si zasvětla, už je tma, teď teprve jdeme domů, měli jsme celý den úplně nabity, co šlo, tak jsem vám natáčela. A jdem dodělat toto zrcadlo, protože jsme to jenom zkoušeli, jestli nám to vůbec půjde, že bychom třeba museli koupit jiné lepidlo a tak. Teď tady dlabeme tady ty čočka chips, aby jsme měli trošičku vitality. Ale jo, jinak super den, že Maša? Krásný. Milunkám. Takže my teď jdeme domů a už potom si ukážeme. Ale pokud budeme mít hlad, protože vlastně my jsme si jídlo vzali s sebou nakonec, protože jsme ho nedojedli. Takže pokud budeme mít hlad, tak si ještě uděláme pizzu dneska, takže vám aspoň ukážu, jak si děláme pizzu u nás doma, tak na rostlinný způsob. Máme žampiony, že? Ani žampiony máme, takže já jsem začala jíst hřiby, takže tady už budu jenom hřiby doma. No, každopádně my se těšíme domů a uvidíme se u dalšího klipu. Tak, čaute. Koupili jsme teda tady tuhletu konvičku, konečně jsme sehnali takovou, jakou jsme chtěli, taková fajná, bytelná, není moc těžká. V Orionu a má vlastně skoro 600 mililitrů, což je super a stále jenom 200, takže si scháníte třeba ke kávovaru, jak je našlehávači právě takovou to krásnou konvičku, tak určitě v Orionu tam mají super ceny a myslím si, že i kvalitu. Pecka. A kvalitu vám ještě potom dopovím. Tady je i měrka, jo. Přeju dobré ráno a teda vlastně takový, vítám vás u mého ranního klipu z třetího, posledního dne. Omlouvám se, není ten fitness deníček tak nabušený jako obvykle, ale dneska už si to užijeme, takže to bude fajn. Budeme vařit a péct a tak. A hlavně teď mám novou spolupráci a jdu na samopalovací nástřik. Jsem domluvila s paní, že tam za chvilku mám být. Proto vás zdravím takhle, abych to všechno stihla. Ještě jsem ráno dělala fotky a samozřejmě to uvidíte i před a po. Nemusíte se bát celkově. Takže jsem na to sama zvědavá, strašně si těším. Ale určitě vám řeknu, jaké mám z toho pocity. Teď jsem trošku nervózní samozřejmě. Ale řeknu vám, jaké mám pocity potom, jak to probíhalo všechno, jaká je příprava a určitě vám dám víc informací, když budete chtít. Takže. Já už jsem doma a páni byly úplně skvělé, milé, to bylo úplně super. Tak tahle stránka byla úplně mega top. Fakt milé páni, hrozně jsme si pokecali, mají tam krásné. Je to takové malinké, ale myslím si, že to úplně bohatě stačí na to a hlavně teď teda za 3 hodinky si půjdu dát vlažnou sprchu, takže potom udělám fotky a ukážu vám to, jak to vypadá potom, ale zatím teda myslím si, že super, zatím se mi to strašně líbí. Ale chtěla jsem vám říct, že teď jsme byli včera na tom nákupu a večer už jsem vám nic nenatáčela, já jsem se byli mrtvým, jsme včera byli úplně od rána do večera v zápřahu i v pátek, ale to vůbec nevadí, protože teď vám to vynahradím. Sluníčka, uvažuji, že se jdu opravit nehet, ale asi to budu muset udělat až zítra ráno, protože už nechci dneska vylízat, protože tam prší a radši fakt ne. Ale já tady mám, jsme to měli Hafana, tak jsem mu tam právě nechala polštář, protože ona skáče právě Adusan z gauče, nebo když skáče z křesla, kde leží, tak ona má, ať si neublíží, takže tam dáme polštářek. No, ale zatím teda, co jsme koupili? Tyhle ty chipsy, jako klasika,
u mě znáte a musím vám teda říct, že já jsem se k ním zase vrátila. Úplně oni mají i skvělé složení, i makra mají úplně bezvadné. Já jsem s ní naprosto spokojená, takže určitě bych volila tady tyhle ty, než normální chipsy nebo nějaké sladkosti. Potom teda jsme byli v Actionu jsme sehnali tady tyhle ty krásné polštářky, fakt nádherné. Chtěli jsme koupit deky, ale říkali jsme si, že nebudeme teď tolik utrácet, protože pojedeme na dovčí, takže se musíte těšit na další cestovatelské vlogy. Jo, tak, ale každopádně, teďka tady tyhle ty návleky na polštářky, jsou fakt hezké. Ještě vám teda vybalím tady tenhle ten nákupek. No, nejlepšího chlapa na světě. Já mám samoopalovaček, takže já nemůžu, ale dostanu snídaní. A co teda děláme, lásko zdravého? Takže tady to je fitness deníček by Dave teďka. Takže vařené vajíčka a já si budu dělat chleba ve vajíčku. O, zdravé papu. Připravíme určitě nějakou zeleninku a tak dále. Jo. Musí být pořádná výživa. Lidlu, jak jsme byli včera vlastně v té restauraci, tak jsme šli po cestě domů do Lidlu a měli tam za 15 korun, to teda jenom, bylo to jenom do konce tohoto týdne, takže vlastně minulého. A omlouvám se, nestihnula určitě vydat dneska, dávám se to na Instagram, jenom to chci říct znovu, že i tak oni stojí 20 korun, tyhle ty brambory sice stojí normálně 50, ale budu je zkoušet, dneska si je na večeři určitě uděláme, takže jsem fakt zvědavá, jestli budou chutnat tak, jak očekávám, takže se těším. Tady jsme si dali tak ty polštářky, si všimli tak krásné, fakt jsou krásné. Fakt úplně, jak jsou krásné prostě. A tady mám avokádo, no. Teď už na zimu, no oni se ty kytičky tak za zimu vypadají, tak račně už, božatka. No, ale to jsme teda koupili. Potřebovali jsme koupit tady tyhle ty lepidla jenom, protože jsme zrovna potřebovali jsme lepidlo a nakonec jsme ho teda vlastně nepotřebovali, takže máme aspoň lepidlo. Třeba teda věříme, že bude aspoň trošku lepit, když budeme potřebovat. Ale to jsme koupili teda v Pepku, tady to je z Pepka. Ještě jsme v Pepku koupili tady tenhle ten. Tohleto dekoraci, protože my máme dekoraci i u televize a potom vám to natočím, jak to trošku tady zdekorujeme ještě i trošičku chceme takové, my máme radí Halloween, takže my to dáme tak jakoby Halloweeno, fall jako podzimní takovou dekoraci, takže tak. Ale teď jsem byla ještě ve Sportissimu, tam jsem si koupila konečně, normálně jsem tam byla dvakrát, nebyly vysoké bílé ponožky. Normálně já nekecám, normálně tam, kde jsem byla ve Fridě, nemohla jsem sehnat bílé vysoké ponožky, žádné. Jako jsem potřebovala troje bílé ponožky. Byly třeba šedé, bílé a růžové, já jsem chtěla prostě všechny tři bílé, všechny troje bílé. Nebyly, no, byly tam potom Russell, ty měly strašně blbý matroš, potom tady tyhle ty Umbra, ty se mi zdály, a ještě Pumy. No, chtěla jsem si ty Pumy, ale nakonec u těch Umber se mi nejvíc zdála dobrá tady tahle ta gumička. Takže i ten matroš podobný jak Pumy, takže úplně super a byly za 129 korun, jenom oni normálně stojí 179, teď tam mají na ně akce, takže určitě se tam můžete zajít kouknout, takže já jsem spokojená na cvičení právě. Tak, ale potom, co jsme koupili, byli jsme teda v Actionu, jak už jsem vám říkala, a tam jsme koupili teda ty polštářky. Koupila jsem tam tady tyhle ty kamínky, to vám ještě ukážu, jak máme dekoraci v pracovně. Ty tam mám už totiž jedny. A potom, vlastně pardon, tohle je ještě z Pepka. Tady tenhle ten, to mi koupil přítel pro radost na stůl právě. Potom, jak budu mít stůl v pracovně, tak mi to koupil, ať to tam mám hezké. Tak to jsem moc ráda, děkuji, lásko. Tak a potom jsme koupili teda v Actionu tady tuhle tu Apple Cinnamon svíčku. Je děcka, krásně voní. A počkat, o můj bože, ne. No dobře, tak tady se mi tam to trošičku od kliplo, ale tak co se dá dělat, možná jsme to udělali, jak jsme šli, jeli domů. A tuhle tu Apple Cinnamon svíčku nádherně voní a hlavně ona krásně i vypadá, já si myslím, že bude úplně pěkná. Tak, ale potom teda z Pepka, pardon, že tak přeskakuju, jsem si chtěla nechat až nakonec, jsem od přítele dostala tady na ten designový stolek, protože já vlastně fotím, natáčím v pracovně a takhle teda to pro mě koupil, moc z toho vážím, je moc hodný. A já budu mít vlastně, tak chci si pořídit něco takového, ale právě se zlatými nožkami bude křeslo potom i. Takže si myslím, že to
musím trošičku ladit, trošku spolu sedí a je to moc krásné, takže tak. Jsem moc ráda. Jsem moc ráda za ty větičky a ráda nakupuju dekoraci a všechno, ráda nakupuju jídlo, takže já jsem úplně taková trubka. No každopádně super, jsem úplně nadšená a potom to spolu rozbalíme všechno, ještě doděláme zrcadlo, protože jsme večer. No dívejte, jak já mám nejlepšího chlapa, Jezus, to je krásné. No, tak to je teda. Milonka! Krásné. No, tak teda máme zatím tak. A tak. A masa. A tak to máme krásně. Krásné to je. Sice tady je to 100, ale to vůbec nevadí. Musí to prostě nějak být udělané. Omačka, takže co na to budeme potřebovat, lásko? Takže cibulku, párečky, my jedině tofu. A co to je? A tady k tohle to jsou nějaké šťavnaté medailonky. Proteinové rostlinné bez lepku, takže krásná práce. Vyzkoušíme teď tady tyhle. Potom jsem samozřejmě dává hořčice, kyselé okurky a vajíčka. Tak, úplně easy peasy, na cibulku se hodí masičko, orestuje se. Potom se tam dá trošičku kmínu, můžete dát i červenou papriku, já ji nedávám. A potom samozřejmě se nalije voda, přidá se hořčice, hořčice se může přidat ještě k cibulce. Já opeču i párečky ještě předtím, než tam nalijeme vodu, protože je to lepší z toho důvodu, že tady ty sojové párečky a celkově ty rostlinné párky jsou lepší ještě orestované. Takže je tam dáme, potom teda nalijeme vodu, přidáme ještě hořčici, dáme okurky a dáme vajíčka a ještě tam dáme hrášku, aby to bylo dobré. Jo, jo. Nechali jsme si udělat veganskou, zdravou, bezlepkovou pizzu. Mňamka. A patatové hranolky, které ještě nejsou uděláme. Neštíháme. Tak tohle je dětská úplně totální pecka, ty hranolky z toho Lidlu. Ale trošičku jsme je spalili. Jsme jedli pizzu. Ale jsou fakt dobré, že, lasko? Moc dobré, mňam. Mňam. Takže v Lidlu batatové hranolky 100% ano. Tak my jsme spapali tu pizzu a už teda jdeme spát. Mějte se krásně a děkuji, že jste hledali tohleto video. Mějte se moc pěkně, tak zatím pa.